Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Diplomatický post jako dík za sponzorství kampaně. Souhlasím s prezidentem Milošem Zemanem, který vyslovil hypotézu, že boj velvyslance USA v České republice Andrewa Shapira proti korupci v České republice je pokrytecký, což zdůvodnil tím, že Shapiro získal diplomatický post jako dík za sponzorství kampaně prezidenta Obamy. Prezident Zeman konkrétně uvedl, cituji, sponzorství samotné za korupci nepovažujeme, ale za korupci už můžeme považovat to, že je pak sponzor odměněn velvyslaneckým postem. Pak lze vyslovit hypotézu, že i pan Shapiro je zapleten do jistého druhu korupce a jeho boj proti korupci v České republice je poněkud pokrytecký. Konec citace. Ano, pakliže pan Shapiro sponzoroval Obamovu kampaň, tak si svůj post velvyslance koupil a považuji to za obchod. A korupci vidím spíš ve směru z USA do České republiky, kdy Američané uplácejí nejrůznější spolky výměnou za to, že hájí americké zájmy proti českým. To považuji nejen za korupci, ale rovnou za podvratnou protistátní činnost. Je legitimní, aby se občané kriticky vyjadřovali i proti své zemi. Není ale legitimní a nemělo by být legální, aby je za to cizí mocnost platila. Představte si, že by česká vláda financovala akce proti Obamovi. Z toho by se Američané osypali. A kdo ví, jestli by znovu nevybombardovali Prahu a Plzeň. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že se našívli můj profil a přijat se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.